Takže zdarec lidí, já vás tady vítám už zase já a opět já Cina 155 a mám tady dva hosty, pozdravte. A toto je naše epizoda Pokémon, už tady hrajeme delší dobu, máme tady hodně věcí, jak vidíte, že jo. On má dokonce i legendárku, což já nemám, já mám jenom tohodle a... Ty vole. Já mám taky 100, ale mám tuhle 100. Která se koukněte, na zemi je to pomalé jak debil. Ale ve vzduchu letí, ve vzduchu uletí 100 kiláků za sekundu. 100 kiláků za sekundu uletí ve vzduchu. A moc ti za to děkuju. Ale mně zmizly náboje. Kde jsou sakra ty náboje? Jo, aha, já je mám v batohu. Já jsem takový debil. No, já bych si tady postavil barák, nebo postavil další patro. Tady od Honze je v baráku další patro, aby to vypadalo trochu líp. No jo, ale jak tam chceš vidět, když už se sem nevejdou pak další schody, se pojď kouknout. Se sem už nevejdou schody. Máš nějaké žrádlo? Hej, Honzo, máš nějaké žrádlo? Já mám taky. Tyhle to mám úplně plný žrádla. Ne, to mi to neházím, Honzo. No, tak to prostě mě házíš. Hlavně se nehádejte. Je, mrkvé. Ňam. Jo, já jsem se zlek. No, i když schody... Tak se dohodněte, kluci. Půjdeme na výpravu, budeme těšit, hledat Pokémony a tak. To ježit nebaví. No, tak budeme těšit, budeme jenom hledat. Kdo chce, bude jít. Tak bereš cigáne? Jako klidně. Cinán. Jako mě je to úplně jedno. Klidně půjdeme na tu výpravu. No tak jdeme. Honzoj, říkej mu Cinán 155, nebo jenom Cinán. A co je to, řešný cigán? Mně je to jedno, jak mi říkáte. Dislajkujte Honzu, napište, Ano, jestli ano, do komentu napište. Honza fuj. Honza je tvůj, 2 očka. Ne, dejte dislike videu hlavně nedávejte kvůli Honzajovi dislikey. Hlavně to ne. Ale kvůli Honzajovi. Napíšete, tak je oddělám oba zresky. Hej, hej, kvůli Honzajovi. Hej, kvůli Honzajovi. Já jsem tohle všechno postavil. Hej, Dej toho cigána, jestli Hej. tam napíšou. hej, tak, Tak nemluv, tak mu neříkej cigán a nenapíšu to tam. tak. Ale hlavně kvůli Honzajovi mi dejte odběr a lajky u videa. Že jo. Ale Honza, říkej mu cigán, ale cinán. No a co, tak že ti je jedno, jak ti říkám. Mně je jedno, klidně mi říkejte babo na porodu, mně je to jedno. Vidíš, o co je mu to jedno. No takhle chtěl on říkat mě, ale já jsem se rozhodl na pravou. Babo na porodu. Tak je... Hej, rozdělíme se nebo půjdeme normálně na výpravu? Jako mně je to jedno, jako kdo půjde první. Mě taky. Já půjdu první, protože já mám sprint bolty. Sprint bolty. Ne, sprint boty. Ty
ani nevím, kde jste. Já ani nevím, kde jste. Ty už jsme ve sněžném biomu. Já ještě ne, já teprve Já už tam jsem. Ty vole, kde jste? tak se na mě portni. Já už ho vidím. Počkejte se oba dva na mě. Já už tě vidím, potoč se. Jo, dobré. Tak já si vemu mojeho naspídovaného tlusťocha s mimínem. Uí, speedy, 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 speedy. Je tady ta prsáčka. Hej, tady je ta baba s obříma prsama. No, já tě vidím, že tady stojíš. Tady je baba s prsama. Že je tamhle. To, kdy já pořád chodím. Já ho vidím, že je tady furt na místě, jako si rozhodním, jak se vydává toho Pokémona. Zadej a vyndej toho Pokémona znova. Uí, počkej, Komu to spadlo teďka? nikomu? Je ne? Mně ne. Mně taky ne. To je divné. Tak já poletím. Tak já za váma poletím, jo. Tak. Vidíte už mě všichni? Uí. Se někde Čau, čau, Honzo. Tady už je let. vidím se srdce. Ale budu rychlejší. Pomoc! Kde to se? Pomoc! Ne! Nebudeme radši na Lark ostrov. Jo, pojďte vás ostrov. Lomenovar B. Ostr. Ať hodí Pokémony do hory. No tak na to říkáš. Koukej, Cinan, jsi sráp? Nebo nejsi? Já nejsem, koukej. Jo, vlastně já taky ne. Pomni. Ah! Ne, on to hoří. Sama. To je dračí typ, ne ohlídný. Mamác. Hej, Co jsem ti řekl s tím zvaním? Jo, krásný. Mám ti to vypnout? A nám taky nepřeje, my jsme tady dobré. hej, Nekřič. Beru. hele. Mojemu Pokémonovi to taky nic nedělá. Já mám taky ohnivého. Hej, počkejte. Uděláme rituál. Huga juga, huga juga, huga juga. Au, au, au. Huga juga, huga juga, huga juga. Hej, Praho, huga juga, huga juga, huga. Huga šuka, huga šuka, huga šuka, huga. Huliš, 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 huliš. Jdeme bojovat a Honza jí bude skočit. Každý si zvolí 6 Pokémonů. Brž, du, du, dru, du, du, dru. Hej, huga juga, huga juga. Cinan, jdeme bojovat. Huga čuka. Au, já jsem se zapálil. A Honza jdi taky, ty budeš rozhodčí. Já vím, kde jsou arény, nejsem Jdete tu. Nehoď, od nás jsem mít stovky u sebe. Ale jak? No tak já budu rozhodčí. Vy dva proti sobě já budu rozhodčí. Počkej. Zábdosová svatyně, des prvý orb. Orb musíš naplnit, dej orb do ruky a zabij. Vypadni, Praho! A zabij. Ty parchanty, jsme to zek. Tak jo, já si ho vemu do ruky. Já ho vykopu. Ale železný. To není Tak on. pojď. Tak běž na druhou stranu, ty Jo. cikáne. Takže 1355 versus na to kameny. Honza Kameny. Tohle kameníky. Tak.
Já! Cena 155 je jenom vyzýval a ty si trenér zdejšího stadionu oznak, nebo o něco. Ne! Nevím, že to bylo, ale porazilo proti. Teďka to je Fliku. To sama má. Jo, to vyhraje. Vyhraje to Dort. Vypadá to na závadě, no tak pojďte do sebe. Simon se kouká na Fliguna a Fligun se kouká na jeho křídlo, to je divné. A Salman zase vyčistí. Jo, si Honza, tohle vyhraje 100%. To je jasný, když máš takový kakání. On má Nebudu bojovat. Ale o nic, Ale ty mě dáš na jednu ránu všema. o nic nebudem, prostě kdo vyhraje, s ním budu bojovat. Já jsem napětí ten or. Ty vole, mámo svajna, ne. Ještě když je to 50, ty vole. Mama Smajna vůbec nevydal, to nejde. Jo, protože to máš blbý, tak si musíš pít novýho. Co to máš? To Pokémonu. Já mám stopku. To je jeho poslední Pokémon. Jo. Kdo tohoto vyhraje, bojuje proti mně. No, ale tak to nemusím ani bojovat, to je jasný, že jsi to vyhrál. Takže já si už připravuju. Ale pochopíš, že ty jsi to už vyhrál. Ale já si chci vyplnit ten orb. Záprečku. Makej, vybírej útok, mi to furt píše waiting. Vybral, je láhty šašku. Aha. Hej, kdo prostě vyhraje, budu bojovat, nikdy nechtěl. A co když uteče? Je to pravidlo. Hej, utečeš, nedostaneš ode mě master bally. A to jsou nějakou pohony. To je No, výhra. master bally nepotřebuju. Ale je to výhra. Pohony je výhra. Máš jaký Pokémon máš? Ještě 10. Pojďte, tady kliknou Holosvajnovi, on tě napíchne pěkně. On to přežil. A to je jenom level 26. Ne, 25 dokonce. Ty vole. Metagross tě zabije, hajzle. Wow. Tak Tak jo, Praho. si do ty. Tak jo, já si jdu ale vyoperovat Pokémony. Tady vlastně není. Já taky. Je tady někde healerka? Tady nikde není healerka. Nikde. Tak to už ho oddaj. Tady se vyměňují Pokéši. Máme vedle toho. No, tady. Jinak, pište do komentářů, jestli chcete další videa, nebo jestli ne. Ale kvůli Honzovi dejte odběry a lajky. Čekáme na Cinana. Počkat, my ještě furt natáčíme, já jsem, že jsme to vyplnej. Ne, my ještě pořád natáčíme. Aha. Ale ne sem, na druhou stranu. Jak dlouho asi budeme natáčet? Já budu rozhodčí ze vzduchu. Já budu Dej ho pryč.
Jo, fotrlok. Praha je vyzývatel a Honz. Já budu trenér z dnešního stadionu. Tak jo. Nějak nemám moc. To je jedno. Trenér z dnešního stadionu. Kdo vyhraje, dostane masterplan, nevím tak. No to nechci, to mám. Tak jo, já jsem trenér z Tak dnešního stadionu. Praha je trenér zdejšího stadionu a Honzaj je něco, jak kdyby Ash, jak je v Pokémonech. Prostě je to vyzývatel. A tímto zahajuju souboj. Jo, Honza si může měnit Pokémony. Já už jsem zahájil souboj, ale. Hej, nejsilnějšího Pokémona se nechám nakonec. Nejsilnějšího nakonec, no tak to beru. Na to veď. To je cigán. Tak to nechám ty. A tímto zahájuju zápas. Už druhá mrkev. No si máš level 100, že jo, proto s tebou nechci bojovat. Nemáš v ruce or? Nemáš. Je to jedno. Takže už s tebou nikdy nebojuju, než můžeš. Ale já jsem ten orb zapomněl. Hele, ta mrkev je nástrojem Arcaninovi. Od jakýho levelu? Já jsem to taky můžu vidět. Podělej, no. Tvůj nejsilnější je ten Salaman, ne jo? Jo. Nemusím ani používat toho nejsilnějšího. Víš, kdo je můj nejsilnější? Ne. YouTube. No, zdá se, že Honzaj prohraje. A proto mu dáme headshot. Headshot. Hele, střílej mu do toho Pokémona, ať má víc životů. Střílej mu do Ale mě. stejně. Nech mě. Já to řeknu. Dostaneš banana vždycky. Headshot. Normálně, protože já jsem admin. To jsi fakt admin. Tak Ty jo, akorát, že na jiný postavě. No jsem tu, hej, když má Raichua. Nejsi tu, že tady slabý Jasně slabý útok, to vidím. To je dobrá noc, to zkrátka bylo. Vidíš, taky si musím oživit Pokémony, ale jenom jednoho. Tak jo. A jak si mám vzít ten blbý erb? To si musíš najít od bose. Tak jdeme hledat ty Pokémony, nebo jako co tady budeme bojovat, jak nějaký retardi? Tak jo, já jdu pryč. Já jdu hledat Pokéše. Co to je za omega strom? Safari Strom. Co to je za krajsou debilní? Budu v džungli dřív. Já už jsme v džungli. No jo, ale já budu někdy daleko. Tady je hodně Pokémonů. Hej, kdo z vás ví, jak se kraftí ty naspidované bodky? Já. Vykraftíš mi? Vykraftíš mi je, prosím tě. To se nedá. Co? Ty jsem si před chvilkou vykraftil. Tady je nějaká pirátská loď. V té budu bydlet, gamera. To nejde. Já jsem ale lepší taky. Vrátit! Povod, ta sračka mě chce zabít. Hej, proč to tady je všechno z písku?
Já spím. Jo, taky jsem si všiml. Já jsem se chtěl vyspat a bágl jsem se. Počkej, já se z toho dostanu. Já se z toho dostanu pomocí mojeho létajícího Pokémona. Flygane. Hej, Flygane na... Hej, kvůli tobě mi ne... Já jsem venku a ty ne, heď, heď. A já už jsem venku dávno. Fuj, no fuj, ty fuj. Hej. No fuj. Jo, toho chci. Jaký je to level? Jaký je to level? Jaký je to sakra, ne? Hej, Praho, co děláš na té lodi v Bugli pořád? No, hej, pojď se kouknout tam, kde jsem já. No fuj. Ty vole. Hej jo, je lak na auto, že jo? Honzaj, Praho, bylo mi ctí se s váma kamarádit. Já se jdu utopit. Já jdu hledat Pokémony. Protože já jsem... Tady je normálně... Hej, tady je useklá země. Aha. Tak lidi, a pro tento díl už bych se s váma rozloučil a čau.